Hele. Takže jsme venku vodního kanálu, kde je taková rarita. To je řeka. Pardon, řeky. A to je nafukovací splav? Jo. To je splav, který se pravil už 26 let. A já mám za to, že je to docela rarita v místních poměrech, že on je gumový, ten splav, a podle stavu vody se nafukuje a upouští, takže reguluje vlastně hladinu. Vypadá to sice odsaď takové maličké, ale když jsem se díval na ty víry pod tím splavem, tak nechce se mi zrovna koupat. Už bys tam nespoužil znovu. Dneska ne. Vodu mám rád, koupu se rád, ale dneska se mi do toho moc nechce. Ale jako dítě jsem se tady koupával. Na koupaliště se tak často nechodívalo, takže byla řeka, nebo tady byly rybníky nahoře v Popovici. Jasně. No teďka vlastně i na Brutalu proběhla vlastně do vydání, nebo ne vydání, ale prezentace tvé nové knihy Revoltikon, které jsi napsal. A můžeš tu knížku nějak představit, prosím? No, jedná se v podstatě o můj kompletní životopis. To znamená, ta knížka začíná momentem mého narození a končí krátce před Brutalem, kdy už vlastně nešlo napsat víc, protože knížka šla do tisku. Tak lidi, co se zajímají o Krabator, o Hypnos, případně o mě, tak si myslím, že tam najdou souhodnou informaci a těžko se někde asi dozví víc. Já jsem se snažil čerpat i ze starých časopisů, ze starých rozhovorů, takže jsou v té knížce i například recenze nebo články od jiných autorů dobových tehdy, které doplňují to vyprávění a dokreslují ten obraz, jak to všechno vypadalo. Myslím si, že hlavně pro lidi, kteří si tu dobu, zejména těch 90. let, pamatují a kteří třeba vyrůstali s Krabatorem a později s Hypnosem, takže tam najdou spoustu věcí, se kterými se asi stotožní, protože vlastně jsme generačně vyrůstali stejně, zažívali jsme stejné věci a když vemu ty ohlasy, které na tu knížku dneska jsou, tak to jenom potvrzují, že spousta lidí fakt to přečetla hrozně rychle, byli takoví, kteří to přečetli za den nebo za dva. Třeba sousedů syn. No, takže pro mě je to určitě potěšující zjištění. A obzvlášť díky tomu, že ten nápad napsat knížku nebyl nějak dlouhodobě plánovaný, to byl spíš takový momentální blik, že jsem si řekl, že by nebylo špatné ty zážitky z těch cest a z toho mého hudebního života nějak dostat do jednotné formy. A nevěděl jsem jak, přemýšlel jsem nad tím a pak jsem si sehnal nějaké starší články, časopisy a když jsem si ty svoje reportáže tehdejší četl, tak už mi to zase připadlo napsané moc občas radikálně, že jsem býval takový černobílý a neviděl jsem žádný střed, buď prostě to bylo takhle nebo takhle, nic mezi tím a i ten slovník třeba, který jsem tehdy používal, nebyl to, jak bych ty věci popisoval dneska, takže jsem se nakonec rozhodnul, že to zkompletuju, že začnu psát úplně od nuly nový příběh s tím, že pokud jsem používal ty starší svoje články, tak jsem je víceméně přepisoval nebo minimálně upravoval tak, aby odpovídali mému dnešnímu pohledu na věc. A já věřím tomu, že ta knížka lidi baví. No. Zatím jsem neměl víceméně žádný negativní ohlas. Všichni víceméně o tom mluví v superlativech, takže je škoda, že jsem vyčerpal své životopisné témata, že momentálně není o čem psát, možná bych napsal další díl. Jde dojka? No, bude-li o čem psát, tak není to vyloučené, ale tak asi bude muset uběhnout nějaké období a něco se během té doby stát. No. Nevím, je těžko předvídat, co přijde, co bude. Jo. To uvidíme, co přinese budoucnost. Na přebalu stojí, že jsi antimilitarista, ateista a polovegetarián. Jaký teda máš tak k Bohu, jakožto kluk z malého města nebo z vesnice, který do dokonce života žije? Bohu nemám vztah žádný, protože Bůh neexistuje, tudíž k němu nemůžu mít žádný vztah. A já jsem vždycky, a uvědomuji si to už snad od mých 6-7 let, když jsem začal chodit na první stupeň základní školy, už jsem se vadil s kamarádama a spolužákama, kteří chodili do náboženství, já jsem strašně zapáleně jim tvrdil, že žádný Bůh neexistuje, oni mi tvrdili, že existuje, a tak já jsem šel za učitelkou, říkal jsem, soudružko učitelko, tady říkají, že Bůh existuje, přece neexistuje, že neexistuje. Ona řekla, neexistuje, Mirku, neexistuje. Já jsem říkal, vidíš, neexistuje.
A ještě si vzpomínám na takovou situaci, to mě bylo asi 7 nebo 8, když jsem si chtěl dokázat existenci nebo neexistenci Boha, tak jsem si vždycky před spaním opakovával, pán Bůh je debil, pán Bůh je debil, a čekal jsem, jestli se něco stane. Nikdy se nic nestalo, že jo. Zatím, tak zatím, boží mlyny nemohlo pomalu, ale jistě. Ale boží mlyny nejsou. Jo, takže já v podstatě od útlého dětství, dá se říct, mám náhled na to takový, že já jsem poměrně jasně vyhraněný pacifista, jasně vyhraněný ateista, jo, že prostě beru to tak, že božství neexistuje, je to prostě příběh vymyšlený lidmi samotnými, který jim v mnohem usnadňuje život, protože víra jako taková samozřejmě je posilující, ať je to víra v cokoliv. Je to podle mě nějaký psychologický stav mysli, který pomáhá překonávat překážky a horší životní období, ale není na tom absolutně nic racionálního. Já prostě se soustředím na racionální věci a rád lidi přesvědčuju o tom, že je dobré soustředit se na sebe, na svoje blízké, na věci, které se můžu ohmatat, až mě toho Boha někdo přivede za ruku a řekne mě, hele, seznamte se, tohle je pán Bůh, v ten moment řeknu, omlouvám se, že jsem nevěřil, věřím, že je, ale nevěřím tomu, že se tak někdy stane. A to polovegetariánství, a ty jsi i říkal, že jsi do 32 let vlastně nepil alkohol, což je bunda, protože jsi syn Moravy, je docela unikát. No, mě alkohol nechutná, ale netvrdím, že jsem nevěděl, jak chutná alkohol, sem tam se mě povedlo se občas opít, ale bylo to třeba jednou za 2 roky, nebo jednou za 3. A v podstatě mě alkohol nechutnal. No, takže já jsem k tomu začínal získávat pozitivnější vztah až po 30. A do dneška můžu říct, že nepatřím k nějakým pijákům, že i když jsou nějaké party nebo takhle, tak piju, ale spíš střídněji. A co se týče toho vegetariánství, já samozřejmě od jakživa jsem měl hrozně rád zvířata, strašně jsem s nima soucítil a byl jsem solidární, takže to byl jeden z důvodů, proč jsem se rozhodnul asi v 21. přestat jíst maso. Nejedl jsem maso vůbec asi 10 let, pak jsem to nevydržel a začal jsem jíst drůbeží a rybí maso. Takže červené maso nejím de facto do dneška s tím, že nejsem teda úplně 100% striktní, když se v létě dělá táborák a opěká se špekáček nebo někde prostě není zbytu a jsou párky, tak ten párek třeba s ním nebo ten špekáček, ale jsou to opravdu těžké výjimky. Takže nejsem nijak radikální a 100% polovegetarián, ale víceméně se tomu masu jakože úspěšně vyhýbám. A je to dané i jak kdyby, tak jak s tím alkoholem, mně to maso prostě moc nechutná. Já si vzpomínám, už když jsem byl dítě, tak já jsem ty horší kousky masa, které mě prostě obraceli žaludek na ruby, vždycky házel pod stolem psovi a vždycky jsem se toho snažil různě zbavit, takže já mám rád čisté sousta na talíři, když si dám smažený sýr, tak vím, že z toho nebudu nic odkrajovat, že tam nebude nic špatného nebo takhle, takže je to kombinace vlastně obého. No. A ten antimilitarismus probudila to v tobě služba v armádě? Ne, já jsem v armádě, já jsem sloužil u PTPáku, protože já jsem měl strýce v emigraci, takže já jsem nedostal důvěru, abych dostal zbraň. A já už taky dlouho předtím, já jsem neměl nikdy rád zbraně a mám za to, že prostě zbraně vždycky slouží k tomu, aby zabíjeli nebo minimálně zraňovali. A jsem zastánce toho, aby zbraně měla policie, měli vojáci, ale nelíbí se mně, když jsou zbraně mezi lidma, což tady nedávný případ z Uherského Brodu z minulého týdne vlastně je více než důkazem. Takže pro mě je zbraň synonymem smrti nebo zranění, byť spousta lidí bude tvrdit, že na obranu je to samozřejmě vhodné. Ale já spíš vždycky propaguju to, ať se lidi snaží mezi sebou domluvit rozumně a i když mezi nimi dojde k nějakému sporu, tak v případě absence té zbraně ty následky nebudou nikdy až tak fatální. Prostě pro mě i války obecně jsou hrozný nesmysl. Já když to vidím, já vím, že svět bez válek je utopie, já si to uvědomuji. Ale když vidím kolikrát, jak zbytečně lidi mezi sebou válčí a prostě uřezávají si hlavy a dělají takové věci, nechápu, co je k tomu vede a proč mají potřebu někomu ubližovat, když stejně podstata všeho je v tom, abychom si my ten život tady na tom světě užili. Ty, on, já, kdokoliv, všichni. Nemáme potřebu prostě kvůli tomu někoho střílet nebo mu řezat hlavu. Proč? V rámci nějakého pochybného boha? Nebo prostě, že potřebuji někoho přesvědčit o své pravdě. Já mám svoji pravdu, ty máš svoji pravdu. Ale to, že ty nejsi ochotný přistoupit na moji pravdu, neznamená, že tě za to zabiju. To je prostě chorobné uvažování. To je prostě
to je něco špatně v té hlavě. Nemám rád zbraně.